Ahoj, já jsem Káťa, vítám vás u dalšího videa a dneska to budou zkoušet beauty triky. V tomto videu uvidíte beauty trik pro pleť, pro oči, pro vaše řasy a pro pusu a samozřejmě nebudou chybět ani vlasy, protože to v mém podání prostě nebude chybět nikdy. Jinak věci do tohoto videa mi bezplatně poskytlo Notino.cz, kterému moc děkuji. Funguje to tak, že já si můžu vymyslet, jaké video já chci, můžu si vybrat, jaké výrobky já chci a můžu si říkat o nich, co já chci. Takže si myslím, že to je naprosto v pořádku, protože když si vezmete, že vám takhle ukážou dva tyhle ty korektory Catrice Liquid Camouflage v odstínu 005 Light Natural a řeknu vám, že tenhle ten je z drogérie a tenhle ten je z Notina, tak v tom prostě není vůbec žádný rozdíl. Prostě jednoduše nedá se nic dělat. Notino nabízí drtivou většinu značek a případné námitky mi napište pod video, probereme to. Ale k těm trikům, ty jsem si vymyslela sama, protože jsem je ještě nikdy neskoušela a hodně mě zajímaly. A musím říct, že tohleto video mě strašně bavilo, protože já ho v tuhle tu chvíli už mám natočený. Teď to jako dotáčím nakonec. Ale hlavně doufám, že se bude líbit vám a že něco nového prostě se třeba dozvíte, protože to by bylo úplně maximálně super. Tak jo, takže jdeme na to a přeju příjemnou zábavu. OK, běžně před kamerou nelezu úplně nenamalovaná, protože mi to nedělá dvakrát dobře, ale můžete sami vidět, že mám docela výrazný nos, nebo ještě ke všemu, jak tady mám ty rozšířený červený, ty kapiláry a tak, tak to dělá ten nos ještě trošku větší. Samozřejmostí jsou pak u mě kruhy pod očima a také si můžete všimnout třeba nedokonalostí třeba tady na nose, kdy se mi tam udělal kráter až pomalu mezi hemisféry a budu tam mít na 100% jizvu, protože jsem to hodně zkazila. Tak to by byla téměř úplná evidence mého obličeje a ještě navíc jakoby ten obličej většinou ještě konturu, protože mám docela kulatej. Myslím si, že by mě víc slušilo, kdyby byl trošku ještě víc protažený, ale čertové. Když o tom tak krásně povídám, tak je vám asi jasné, co jako první za trik dneska vyzkoušíme. A ano, bude to ten trik s těma barevnýma korektorama. Jsem zvědavá, jak to dopadne. Dobře, nejsem zvědavá, už jsem to včera zkoušela. Takže vlastně můžeme jít na to. Vybrala jsem si tyhle ty korektory 4, fialový, zelený, žlutý a takový oranžový, meruňkový od Art Deco. A Art Deco jsem si vybrala proto, protože to byl můj první korektor v životě. Používala jsem dřív hodně krycí korektory, protože jsem nebyla schopná si jako jinak poradit s tady těma barevnýma disbalancema. Hrozně mě vadilo to červený kolem nosu. Tak jsem používala hodně krycí korektory od Art Deco a taky to fungovalo. Ale tohleto si myslím, že bude ještě lepší a tak jsem se k němu s důvěrou vrátila a je fakt dobrý, už jsem to zkoušela. Jinak součástí té paletky je docela dobrý syntetický štětec, který já na to dneska použiju, protože mně přijde super. Asi vás nepřekvapím tím, že začnu normálně zelenou a začnu s nosem, protože to mě asi na tom obličeji tíží nejvíce, je to takový nejvýraznější. Jdeme na to. Sami můžete vidět, že to dělám tak jako zlehka, decentně. Ne, dělám samozřejmě srandu, dělám to hodně, aby to bylo hodně výrazný a abyste si mohli jakoby ten výsledek pak opravdu prohlédnout, jestli to funguje nebo ne. A druhý kritický místo na mém obličeji je tady pod koutkama rtu, protože já mám sklony k periorální dermatitidě. Ale není to vyloženě teďka dermatitida, ale i tak je tam to místo takový jako podrážděný, takže tady budeme pokračovat. Tak teďka, abych se nezdržovala čištěním, tak si vezmu jiný štětec a vezmu si oranžovou. A ta bude skvělá na kruhy pod očima. Tou oranžovou jsem se snažila nešetřit, ale na kameře možná moc neuvidíte, ale její stejná vrstva jako té zelené. Tak když tak si to tak zkusíme představit. Teďka půjdeme na rozjasňující fialovou, kterou já si rozjasním své neexistující lícní kosti. Nebo samozřejmě, že tam jsou, ale můžu si dovolit je zvýrazně, protože jak mám ten obličej trošku kulatější, co už jsem říkala, tak je tady to v mém případě vlastně žádoucí. A pak, protože mám trošku ubíhající bradu, tak si zvýrazním i bradu. Jak už to mám na tom obličeji povícero, tak se musím přiznat, že se s těmi korektory pracuje ještě lépe, než jsem si pamatovala z dřívějška. Prostě jsou fakt skvělý, ta kvalita rozhodně neupadla, nejli, jestli ještě není větší. A teďka vezmu žlutý korektor a ten žlutý korektor tak trošku potlačuje nedokonalosti, trošku zdokonaluje tu pleť. A já jsem si z Chorvatska před 2 rokama přivezla takhle tady pigmentovou skvrnu. Je to taková mapa, která mě vyleze, kdykoliv se víc opálím, takže žádná hitparáda, tak tam dáme tady ten žlutý korektor. A ještě ho dám jako základ na oční víčka.
Tak a teďka by se dalo říct, že neplecha ukončená, Art Deco boží, doporučuju. A je na čase ty korektory zapracovat do pleti. Já si na to vezmu tento Beauty Blender od Brush Art. Samozřejmě, než ho použiju, tak už jsem si ho byla navlhčit a důkladně jsem ho vyždímala. Teďka použiju svůj nejoblíbenější korektor Catrice Liquid Camouflage odstínu 005 Light Natural. Není nic lepšího na trhu, kupuju to pořád dokola a dokola a dokola. Takže sečtana potržena, tohle to podle mě perfektně funguje, určitě můžete trošku víc šetřit s tou fialou a se zelenou, naopak se žlutou a oranžovou nic moc neskazíte, protože s tou se to skoro přehnat ani nedá, takže tady to strašně moc doporučuji a Art Deco zvlášť. A teďka se teda přesuneme na oči, protože jak můžete vidět, mám spoustu make-upu na obličeji a chce to ty oči hodně teďka zvýraznit. A chtěla bych tady vyzkoušet trik se dvěma tuškama. Jedna je černá, voděodolná, druhá je tělová, voděodolná. A chci teďka vyzkoušet ten trik, kdy si horní řasy prohustím tou černou tuškou a na dolní vnitřní linku, takhle do oka, si dám tuhle tu tělovou. Zcela zásadně na tady ten trik je, aby ty tušky byly voděodolné, jinak se to bude obtiskávat, černá dolů a tělová nahoru, tak jdeme na to. Uvidíme, jestli nám to půjde. Tak a jdeme černou tuškou na horní linku, já už jsem si ji tam omylem nakesla a nezapla jsem si kameru, takže se omlouvám, že tam teďka už je, ale projedeme to ještě jednou. Takže za mě super, ale takhle, když se podíváte, tak to mám obtisklý i na tu spodní linku. Takže to uděláme znova a lépe. A nebudu to dávat do té vnitřní linky nahoru. Zkusíme to, jestli se nám to povede na podruhé. Takže druhý pokus mě to nevadí, ale moje oči jsou z toho trošku vyplašený, takže snad se nám to už povede. Takže teďka dám tu tušku jenom mezi ty řasy, ale ne dovnitř do oka. Kdo je ta kočka? Na to, že mi nesluší zdaleka všechno, tak tohle mi přijde super, protože mám ty oči fakt zvýrazněný a to jsem nečekal. Takže tohle to rozhodně funguje, tohle to hodně doporučuji. Ale nesmíme zapomenout ještě na tu tělovou tušku, kterou jsem si tady připravila na tu spodní vnitřní linku. Tak a teďka se nesmím hnout ani o milimetry, jinak to bude rozmazaný, protože mám nízkou clonu. A dám tu tělovou tušku takhle elegantně do té vnitřní linky. Když se na to podíváme takhle z dálky, tak skutečně mám ty oči opticky větší, takže tady ten trik určitě funguje. Myslím si, že to funguje i zvlášť, že i když použijete jenom třeba tu tělovou linku do vnitřní linky, anebo jenom tu černou, samozřejmě dohromady se ten efekt násobí. Ale teda za mě úplně skvělý, že nejsem zmalovaná, nemám umělý řasy a přitom ty oči už takhle mám docela výrazný, takže mě to fakt potěšilo a jsem z toho nadšená. A jako další věc tady mám novinku roku 2017 a to jsou magnetické řasy. Určitě nekouká na tohle video nikdo, kdo o magnetických řasách ještě neslyšel. A aby řekla pravdu, tak podle mě je nápad vytvořit magnetický řasy bez jakéhokoliv lepidla jako naprosto geniální nápad, protože já osobně mám vypěstovanou alergii na to adhezivum, kterým se lepí ta řasa na řasu. Zjistila jsem to tak, že jsem byla na 4 návštěvách, jakoby na doplnění řasa na řasu a po každým jsem měla do 6 hodin tak šílenou alergickou reakci, že jsem pak skončila i na pohotovosti. A logicky jsem tedy přešla na ty řasy, které si nalepím jenom ráno a večer se zase sloupnu, to mi nic nedělá, to je super, ale přesto by to mohlo být ještě lepší, kdybych nemusela vůbec žádný lepidlo používat. Takže já jsem se na tyhle ty magnetické řasy upřímně moc těšila, protože by to mohla být jako skvělá věc. Každá řasa se takhle skládá ze dvou obloučků řas. Na jedno oko patří dva tyhle ty obloučky, jsou na nich 4 magnety, dohromady 4 páry magnetů. Tak jdeme na to, než si začnu ty magnetické řasy nadávat, tak si musím dát řasenku, ono to pak mnohem s nás drží a s nás se to nadává. Jinak teďka ještě používám tuhletu Rimmel Extra Super Lash a úplně skvělá. Skutečně. Vela pěkné. Když si ty řasy takhle vezmu a přiložím si k tomu oku, tak sami vidíte, že můj oblouk řas ani zdaleka nedosahuje délku těle těch umělých. Takže pokoušet se ty 4 páry magnetů přichycovat na těch mých 5,5 řas je takové trošku nereálné. Přesto vám to ukážu, abyste neřekli, že jsem to ani neskusila. Já jsem to zkoušela docela dost. Jedny řasy se takhle položí nahoru na ty řasy a vezmu se ty druhý a přicvaknou se jenom, jo.
Tady můžete vidět, jak jsem šikovná, že první pokus a jsme tam. Přesto sama cítím, že tady ten vnitřní magnet nemá na čem držet, protože tam nemám řasy, což jako je logický. Mám malý oko nebo mám málo řas, nevím. Takže jsem se rozhodla, že ty řasy zkrátím, nechám tam 3 páry magnetů. Doufám, že to nebude nikomu vadit a pokusím se to použít takhle. Jinak ty malý obdélníčky, to jsou ty magnetky, úplně takovýhle miniaturní, sladký miniaturní, no. A jo, to šlo snadno. Jinak se s těma řasama ještě trošku líp pracuje, když se takhle zohýbáte do tvaru svého oka, jak to dělám teďka já. To bude lambáda na parádu teďka úplně. Jinak ty zkrácený řasy už mi na tom oku sedí mnohem líp, takže vůbec nelitu, už jsem je malinko zkrátila. Takhle, když se na mě podíváte, tak asi mi dáte za pravdu, že sice ty řasy jsou výraznější, přesto jsou velmi pěkné. Kolik bych tak dala procent magnetickým řasám? No, nedám jim 100% skrz to nadávání a tak, ale tak těch 70% ode mě mají. A myslím si, že vás stejně taky ta zvědavost dostihne stejně jako mě, že si je taky budete chtít pořídit. A když bude jo špatně, jo to bude hodně zlý s tím nadáváním, tak vždycky se tam to lepidlo dá dát a vždycky jdou nalepit. Tak a můžeme jít dál, asi vás nepřekvapí, že se nevyhnu ani rtům. A mám tady úžasnou rtěnku z kolekce Gigi Hadid Feet Maybelline a tušku v odpovídajícím odstínu. Odstín té rtěnky je GG23 a odstín tušky je GG26, ale jinak je to úplně stejná barva, nebo měla by být, protože má stejný název. A u výrazných rtěnek je hodně důležitá precizní aplikace, protože když se trošku někde rozmázne nějaká tělová nebo světlou lince růžová barva rtu, tak to zase tak nevadí, jako když se to nepovede s nějakým výraznějším odstínem. A tak má člověk dvě možnosti. První možnost je použít takovou tu silikonovou tušku, kterou se orámuje rty, ono to pak jakoby hezky drží ta rtěnka, kde má. A druhou možností i pro další výdrž je použít konturovací tušku, ale to určitě všichni znáte. Ale to není ten největší for, ten vám řeknu, až si ty rty obtáhnu. Tu linku povedu na hraně svých rtů, i když můžete vidět, že tu hranu už vůbec nemám pigmentovanou jakoby tou červenou, kterou mám na rtech, což je taková malá doba v době, kdy hodně frčí plné rty a nechcete chodit na kyselinu hyaluronovou na ty injekce, který prý dost bolí. Oh, damn. 80 útočí. No a kdybych měla tušku, která se normálně ořezává, ta má pak jakoby i ostřejší hrot, tak bych mohla rty prostě jemně vyšrafovat a pak nanést rtěnku a ta rtěnka by měla déle vydržet, ale protože mám tuto automatickou, tak si to zjednoduším a udělám si na rty pár svislých čar. Tak a teďka je konečný čas na rtěnku, je to takováhle kráska, dokonce vanilkově voní, to mě hodně baví, já mám ráda, když rtěnky voní a tak. Takže takhle ta rtěnka vypadá, je úplně krásně krémová, skvěle se s ní pracuje. A když se zaměříte na moje zuby, tak mám dokonce pocit, že mi tady ten odstín je trošku vybylil opticky. Takže to je vlastně bomba, teďka ještě přibytek rtěnky obtisknu do papírového kapesníčku. A tady můžete vidět, že ta rtěnka už na těch rtech perfektně drží, že se skoro nic navíc neobtisklo. Tak to je super. Rtěnku takhle, jak ji teďka mám, si beru na hokej, protože tam mají rádi, když máme výrazné rtěnky, my děvčata. A večer, až přijdu z hokeje, tak zkontroluju ten stav rtu a napíšu vám sem do videa, jak to dopadlo takhle sem. A jako poslední trik, tady nemůže chybět nějaký trik na vlasy, protože co by to bylo za moje video, kdyby tady nebyl trik na vlasy. Já jsem na vlasy hodně zatížena, ale to všichni víte. A připravila jsem si tady takový trik kadeřnický, který si kadeřnice tají a žádná vám ho neprozradí, proto vám to musím říct já, že jo. A připravila jsem si tady lak na vlasy Volumania od Gatubí, můj oblíbený, mám pocit, že voní jahodově. A pak tady mám od Alternay kaviárový CC krém, který má 10 benefitů v jednom produktu. O Alterně bych vám klidně mohla tady povídat hodinku, protože to je taková prémiová vlasová kosmetika. Je teda poměrně dražší, ale je opravdu skvělá. A přirovnala bych ji zhruba ke Kerastase, takže je opravdu velmi dobrá vlasová kosmetika. A asi vám tady nemusím vysvětlovat benefity bezoplachových sér a krémů a balzámů, protože ty všichni určitě znáte. Ale dneska tady mám trik pro chvíle, kdy si na vlasech stvoříte nějaký účes, jako třeba já dneska,
a chcete ho nějakým rozumným způsobem zafixovat, aniž byste si na hlavě vytvořili helmu, zalakovali to k smrti, aby ani vítr, ani hurikán s tím ani nehnul, známe to všichni. A já nebudu vám hádat, prostě chci, aby ten účes vydržel celý hokej, abych pak na předávání nešla prostě už zase s narovnanýma vlasama, jak by mě to splihlo. Takže ten účes jsem si samozřejmě trochu přelakovala, ale ty konce, tam to chce něco jiného, protože to bude pak jinak vypadat jako takový suchý křoví. Takže ten trik je v tom, že si vezmete bezoplachové sérum. A to sérum si smícháte v ruce s lakem na vlasy. Zamícháme. A tady tou směsí ty konce zafixujeme. Jo. Vtip je v tom, že ten lak na vlasy ty konce zpevní, ale ten bezoplachový krém od Alderney ty vlasy zároveň udrží nějakým způsobem vyživené, pružné, šťastné, veselé. Teďka samozřejmě přeháním, ale ty konce vypadají mnohem lépe, než když je jenom zalakuju k smrti lakem. Sami můžete vidět, že ty konce teďka vypadají prostě normálně, vesele, šťastně, pružně, vyživeně. Tak a to by bylo v tomhle videu všechno. Já doufám, že se vám tohle video aspoň trošku líbilo. Mám ráda tenhle typ videí, doufám, že vy také. Můžete mi pod video napsat, jaký je váš osobní beauty trik, který si nesmím nechat ujít a měla bych ho začít používat. A samozřejmě nesmím zapomenout vyhlásit giveaway o voucher. Zase to bude voucher na Notino v hodnotě 600 korun a jediné, co k tomu stačí udělat, je napsat mi jakýkoliv komentář pod tohle video a začít odebírat kanál Notino.cz. Jde co? Za týden vylosuju jednoho šťastlivce, kterému zašlu na e-mail voucher. Má platnost zhruba půl roku, tři čtvrtě, takže máte spoustu času si něco na Notino vybrat, takže každopádně lákavá odměna. A já vám moc děkuju, že jste si dívali až do konce, budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím se mějte krásně a čau.